Nash. Nahazuju. Tak co? Jak to vypadá? Tak tohle už nepoletí. Ale vím o někom, kde je schopný nám to vyrobit. Rád bych vás pozval sledovat příběh, který vypráví o cestě poznání, o cestě nasazení a odpovědnosti, o cestě k dospělosti. Odehrává se na jednom nejmenovaném letišti, v místech, kde začínají ty přenádherné chvíle volnosti a čisté radosti z letu po modré obloze. Bylo to závažné rozhodnutí. V letectví neexistují maličkosti. Druhý pokus či tlačítko reset, jako v počítačových hrách. Platí zde pouze, první musí být dobrá a na 100%. Z pohádek a filmů známe, že statečných a odvážných bývalo 7. Našich hrdinů je však jen 6. Ale věřme, že se jim podaří zachránit ten krásný lidský sen o létání. Bude opravdu v silách těchto chlapců získat novou součástku? A za jakou cenu? Začátek naší společné cesty vypadá slibně. Toto je opravdu místo, kde je možné hledat pomoc. Chce to jen odhodlání a výdrž. Nenechat se zastavit první překážkou, ať už je jakákoliv. Cesty životem leteckého technika jsou opravdu spletité. A každý den přináší nové poznání a zkušenosti, ale i nutnost správného rozhodnutí v labirintu chodeb a řešení problémů. Není každá pěšinka, kterou se vydali naši hrdinové, jednoduchá a snadná, ale bezpečný letecký provoz je to nejdůležitější a neexistuje překážka, která by je mohla zastavit na jejich cestě k jeho dosažení. A i když se někdy snad vyskytne chvilenka zaváhání či bezradnosti, jistě se najde někdo, kdo podá pomocnou ruku, poskytne radu, ukáže, kudy jít dál. Zkrátka, tak nějak lidsky vás nasměruje. Okay. Já už mlčím. Už si nebudu říkat. Držím hlubu. Ale co to má být? Přemlíká do práce! Přesně, šéf. Pracovní oděv, osobní pohoda a komfort jsou těmi správnými prostředky k plnému soustředění na následující pečlivou práci. Správné nářadí napomůže leteckým technikům, avionikům při jejich často mravenčí práci s drobnými součástkami, na které musí obyčejný smrtelník používat brýle či dokonce zvětšovací sklo. Ne každý může tuto práci vykonávat. Jo, to seš ty. Šéf, už jsem se bál, že mi dáte to velký kladívko. Pohrač mi dozadu za kukama, jo. Není rozdílu v přístupu a pracovním nasazení. Všichni chlapci vědí, proč tu jsou a co je jejich cílem. To letadlo prostě poletí.
Přestávka! I na chvilky radosti a veselí se najde čas. Ríšo, ty máš narozeniny! Bohužel však krátký. Do práce, jedem! Letový plán nečeká a provozu neschopné letadlo je ostudou všech techniků. Proto znovu do práce. Snad se blížíme k cíli. Nikdo nám však nesmí vytknout, že jsme se zastavili. I když někteří znáte ta přísloví o bílých vránách a černých obcích, ani naše výprava není výjimkou. Zkrátka to jsou na první pohled opravdu obyčejní kluci. Stejně nám dává zapravdu přísloví o unaveném štěstí. Tedy konečně našel své místo a dosáhl svého úspěchu. Uká? To je on. Berem. Ano, tohle jsme společně hledali. Ale to ještě není konec. Čeká nás další náročná cesta s pletitým bludištěm rozhodnutí a řešení, než dojdeme na konec naší cesty. Nesmělé zaklepání nás uvádí k další skupině techniků, kteří se budou rovněž podílet na zprovoznění letu neschopného letadla. Snad i oni přispějí svým umem a dovedností k dosažení kýženého cíle. Kluci, už to nesu. Rozlučme se tedy s našimi 7, tedy 6 permoníky a nahlédněme přes rameno těmto neohroženým vládcům. Nerost odolává všem. Neplatí na něj hrubá síla, ostré nástroje, vysoký žár. Ale to je předčasné. Na řadu přichází elektrický oblouk. Snad ten konečně vysvobodí potřebnou součástku, která pak bude osazena do opravené základové desky tištěného spoje. Ano, je tady. Teď již na nic nečekat. Rychle opravit poškozený blok a nic nám nebrání spěchat k letadlu, kde na nás netrpělivě čekají.
Co tam děláš? To stejně nepoletí. Čau. Kde jste byli tak dlouho? No, trvalo to, tak tady to je. Tak já vlezu nahoru a ty to tam dej. Dobrý. Nahazuju. Je paráda, funguje to. Jo! No, to je radosti. Opravdu jsme to dokázali. Teď ještě odzkoušet, zda opravený díl bude správně fungovat a můžeme si spolu se všemi avioniky říci... A teď můžeme jít k maturitě. A šťastný let, kluci.